Tak, Nesí, pojď sem, pojď za mamku, teď se budou dát. Ještě dostaneš medaile. Pojď za mamku. My si na rohu, milí. Za dětima na rohu. A na prvním místě je Ondra Bláha. Jo, Vince. Ježišku. Ondrášku. Na prvním místě, prosím tě. To bylo za soutěž. To bylo zaplacený. To bylo. Já to neberu. Balíček. Dom, co na hlas? Děti to slyší. Na druhém místě je Tady pojďme. Už je po druhý, no. Vítáme se, no, vítáme. A na prvním místě je Filip Kváta. Vítáme se. Ještě na stůl. Ježiši, ty tam pojď, ne, za tu židu. Na první místě je Janička Jagrova. Jani, vydrž. Jani, vydrž mi. Na druhém místě je Aleš Mencovský. Ty, a ten první půjde ze stolu, viď? To si píšel jsem.
nedopadlo to. Na první místě tradiční Jaromír Jágr. Já tradiční, já jsem na první místě nikdy nebyl. Já jsem proto jsem tak zklamal. Jiný pitíčko vyvěřený, ne, bych řekla. Takhle, pojď sem. Nebudem tady překážet? Ne. Tak, a můžeš si tam hrát. Pojď sem. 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 Dobrý. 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 Dobrý.